hrajeme nyní zabití potvrzené. A mě, ale na těle opak, to je fakt jedno, co hraješ. To je pravda. A to je dobře, to je dobře. Ale jsou tady všude ghostové, to by je pár dní radost, že je může střelovat tak na pipiu. Do prdele, bráško. Našel stream a hnedka mu to nejde, klasika. Jo no, ale to je úplně pokaždý, to bude mi klesnou FPSK o 15. To je důvod, proč potřebuju prostě druhý streaming PC. Ty čuráku, takže já jdu live a první ty vole, jak se představíš divákům, je, že zase děláš Baby Rage MPS3. No. Ano. Jen počkej, kamaráde. Jen počkej, až budu mít 250, já se zabil pádem a skočil z vrchu ty vole během toho sick killu. A boom, rip. Jo, já jsem si zrovna užíval offline chat. Chat, to máte smůlu, jste si zrovna užívali offline chat. Máte obrovskou smůlu, jste si zrovna relaxovali v offline chatu, protože já vás vidím celou dobu. Kdo mě kurva odjebal? Jo, tady je to samý ghost? Je, no říkám. To hrajou všichni, mají předobědnané Modern Warfare 2 remastered a pak jde na to furt, pak ty vole proč to dělaj? Proč to furt vydávaj? Ale je to zabugovaný, kamarád se to předobědnal a ten skin nedostal. Je to na netu, že se to stalo třeba půlce lidí, co to předobědnali. Jo, to se stalo Spaceovi, on měl dostat code pointy k předobědnáce a nic nedostal. Ano, to i mě, no, ale já jsem to asi neřešil a prostě jsem si našel další domů. True kot fan, stiska má znut, ale i tak tam nasype víc peněz. Kurva, nejde mi dát depozit na Call of Duty, tak tam dám víc. Já to mrdám, já jdu levelovat MP7. No stock MP7. To bude fast as fuck. Jo no, kdyby měla nějaký skurvený damage na MP7. Oni už ji nerfnuli to vykrát a ostatně s tím furt někdo hraje. No. Hele, Doc s ní furt hraje Warzony a furt prohrává, takže to určitě znamená. To je tam nahoře ghost s těm. Proč nepoděkuješ Naderovi za suba? Protože žádnej nedorazil, takže tak. Naposledy jsem děkoval Flopsideovi, Flopside hodil tier 3 resub, to je opravdový man. Vůbec nezbírám známky. Jak je možné, že mám o 11 víc než ty, nebo o 9, když... Kámo, protože... Ale já u toho doslova spím. Navím, no. To je tím, jak jsem pustil stream, víš? Jo, ty FPSK, já vím, no. Promiň, boj, to je mi to. No, mělo by ti to být víc, no. Nebo já se do toho dostanu. Nebo jak ne, no. Nedero je bává, nemá žádný resub, já vím. V tom vojště tam za ti Němci tam valili do sebe, to je skvělé. Když si dneska nedám ty killy s tím equipem, tak už se pak zabiju. V GTAčku. Jo. A mám jeden. Přilepil jsem to přímo na něj, když podlízal. On ti totiž nemůže utéct, takže ho trefíš pouze 130 fps. No, no, no. Píči, to nemohl být druhý. Škoda. Stick it up, your. Nader giftoval suby online, teda offline. To bych to tady viděl, ani nic tady nevidím, takže lžete. Je pro mě výhodnější dono nebo gifted sub a z donej to mám větší procenta. Tvrdej sádrokar, to ne, dík za první dono dnešního dne, díky za tu 50. Nyní si můj oblíbený sim.
jsi tam nechal dobře vyjebat. Já, určitě, jak jsem to zase kurva hodil. Do prdele, proč se to furt musí někde přilepovat? Oh, Battle Pass, týra, poggers! Jaký máš týr? Chat, za dva dny se resetuje, teda respektive začne nová sezóna v Call of Duty Modern Warfare. Začne týr 3, teda týr 3, začne prostě season 3 a bude nový Battle Pass. Takže dali double XPčka na Battle Pass, víte? A já stále nemám maximální level Battle Passu, dokonce mám asi tak, mám půlku. Tak slabý, to nemůžu. Mám 53 levelů, protože jsem Modern Warfare skoro nehrál, víte, jelikož nejsem závislý na těchto videohrách a strávím spoustu času v jobu. Hej, Viktore. Dobré ráno, můžu se zeptat, proč máš na sobě brýle, dlouho jsem to nebyla, snažím se to znova zorientovat. Johnny Stain Mordík za 50, proč mám brýle na sobě? Hele, protože s ním ale podávám lepší výkony v týdenku. Tak tím pádem by si se prosím tě už mohl nasadit. Ale drž píču, jo, jsem nad tebou furt, protože jsem aspoň řekl, já dělám to, co se má v tomhle objektivu dělat. Sbírám známky, ty beatmakere, ty xboxáři, ty nic nemáš, nic nejseš, ty předobjednávači Modern Warfare remasteru. To poslední bylo. Vypadní ghosté, fuck off. Přesně nějak X Omega Lulbox. Dneska Crytek prohlásil, že PlayStation 5 je mnohem lepší na vývoj her než novej Xbox, takže doslova PlayStationáři všichni slaví. Protože jako Cryteku věřím. To jsou god gameři na grafiku. Přece jenom první Crysis. Určitě udělají Crysis 1 remaster na PlayStation 5, konečně se to stane. Už vidím Crysis 4 na PlayStation 5, zatímco Halo Infinite odložejí o další 3 roky. Protože Phil Spencer prostě říká, že nemá smysl dělat pole hry na nový konzole, když ještě furt má spoustu lidí Xbox One X, teda Xbox One, takže... Sorry, Viktore. Ty vole, jakou mrdu dostanu. Kolik mi ještě chybí? Chat, potřebuji 3 kily granátem. 3 boys. To je všechno, co chci v životě. 3 kily granátem a pak můžu udělat jinačí misi. Prosím, boys. Potřebuji nějaký ježíše v chatu, kteří mi požehnají. Potřebuji nějaký praise RNG. Hype train v půl čtvrtý, let's go! Ten stream nikdy neumře. Au. Tady jde trh. Ten umřel. Prostě hoď granát po oponentovi. Jo, ale ty vole, oni se musí ještě přilepit. Nebo nemusí, ale je to lepší. Oh, mám jeden! Chat, vy jste to actually požehnali! Ještě dva. Oh, kurva. Co děláš, píčo, hraješ na pistolky, v tom jsem lepší. Tak, sledujte tohle, tady bude další. Ty vole, fakt byl! Oh, můj bože! Oh, můj bože! Oh, můj bože, Alize! I lost! Oh, I'm cooming! Viktor nemůže prohrávat, protože nemá stream na druhém monitoru. Sice jsem si užíval věřte nevěřte, ale tohle se taky dá, feel se kejmen. Alize už je overused. Chat, kdokoliv, kdo říká, že Alize je overused, je prostě absolutní incel a beta. Alize nikdy nebude overused, protože to je jako Billy Harrington a Gachi, jistě Alize a její krása je věčná, jistě je tomu tak, boys. Ticho ty kůmere, vy jste kůmeři, ok? Všichni, co tady jste takhle dlouho, jste tady takhle dlouho, protože nemáte žádnou přítelkyni. A nepočítám Viktora, ten je tady jako jenom z lásky ke Call of Duty. Ano, to je přítelkyně. A z lásky ke mně. Proč nic neříkáš?
Protože posílám hlasovou zprávu skutečné přítelkyni. Ne, miláčku. Já nehraju s Vojtou. To se ti jenom zdá. Takže zkusím tadyhle ten mod, jestli nebude lepší. Monolithic Suppressor se mi odemknul. Pane Jan, díky moc za 1000 korun, že... Shipment, fuck my ass, no tak tady, chat, jestli na shipmentu nedám ten kill granátem, jsem nejslabší streamer v existenci videoher. Díky Jane za 1000 korun českých, děkuju moc, šéfe. Scary Light a díky za 16 měsíců, jak jste se měli, chat, co jste dělali v noci? Pane Lukáš Veverka, děkuju za 11 měsíců, Sknore díky za roční, Maveriku díky za 20 měsíců, děkuju moc, šéfe. Děkuji, Bice. Leveloval jsem Battle Pass. Zdeněk 1990 je zde. Zdenda leveloval taky Battle Pass. Normálně Viktore, podle mě si Zdeňka odtrhnul od prostě... Normálně si prostě podle mě Zdeňka odtrhnul od Doomu 64 a donutil si ho hrát Modern Warfare tím, jak ho tady furt o něm mluvíš. Dáváš ty playe. No jo. On hraje teďka Alien Vendetta. Co? To nevím, co je. Zoom. Cože? Že nevíš. Co nevím, co je. No... Všechny ty dodatky a... Yes! Doma, já mám konečně 20 kilů. OK, capture 20 flags na Ground Waru. OK, tak na to mrdám, na tu další misi. Zrovna jsem šukal a ty jsi mě vyrušil, Vojto. Jo, určitě. To bylo úplně 20 minut, ty vole, už to jelo, nic se nedělo, najednou to Vojta zapnula. I'm coming! Tenhle běhá, jak kdyby měl ovladač, ty vole, taky divný pohyby. Ty držu. Tak ale tohle to jsem měl dávno trefit, chat, kdo souhlasí, jedna. Já jsem normálně tak 10krát v řadě spawn trefnul, nemůžu se vyhnout a mám výborné štěstí. Dva? Dobře, čet. No, dobrý build na té MP7, ale ne takový, který používá dog. Chat? Chat? Můžete mi někdo najít jakou, přesný blueprint, jakou MP7 používá Dr. Disrespect a poslat mi to? Odkaz? Díky, boys. Ale víš, že když se ti nebude dařit, dominuje dog, tak bude jasný, že se dařit. No, jako upřímně, ono se nedaří moc ani dokovi, co jsem viděl. Protože buď, jako když jdeš na jeho stream, v Warzone, tak slyšíš buď fix the fucking game, fix the netcode, anebo... Nebo nějaký podobný ten, no, něco podobného. Ty jsi prostě skutečně slabý. Jo, on má ty výmluvy, ale já jsem slabý. No. Dej se na tu Grau 556 nejkratší hlavě, neoddělej pažbu, je to OP. Jo, to je ta úplně mega krátká 556, no. S tím jsem hrál, ale to je takový... Když odděláš jenom tu pažbu, ale necháš tu nejdelší hlaveň, tak to máš rychle zamířený, ale zároveň je to furt krásně stabilní. Dobři. Cože? Tak poslouchej, kůmere. Já to jebu. Chceš mi říct, že místo toho, aby si streamoval, jsi byl celou dobu a koukal se na porno. Já jsem se nedělal na žádný porno. Já jsem zjišťoval, jestli s Oficon jako parastoru posílají do České republiky. Ano, to je to, proč si přišel o 2 hodiny později. Ty vole, proč do mě furt kropí, kurva, skrz ten kontinent? Píča! Hej, co tady děláš? Mám Bengal blueprint. Já teda taky, ale mám ho silně modifikovat. Do kolika se hraje? Cože? Ty bude 32 bodů? Ty... Čo, ty to nechci, to je teda jako...
jsme se dívali na věřte, nevěřte, dokud to nikdo neskazil. Hej, já jsem nic neskazil, vole, kámo, to věřte, nevěřte, vám furt běží. Na to, furt můžete čumět na stránce, na který jste na to čuměli. Já jsem nic neudělal špatně, OK, ale tohle to už začíná být směšné. Já mám svůj MP5. Co je za mod? Co je to? Tohle je klasický shipment. Co ti toho mám říct? Kdo nezná shipment, je zoomer. Ale teď už se na to nedá koukat, protože chat je zaspamovaný. Jasně. Takže Nader, Marv a další se, a Garadosix mi budou si stěžovat o tom, že je chat zaspamovaný. Jasně. Mhm, jasně. Zrovna vy si budete stěžovat, že chat je zaspamovaný. Na co si budete stěžovat příště, že tady mám force and emoty? Ty vole, to mohlo být pěkný penta. Nevěřím vám ani píču, chat. O, já jsem ukradl to, gunship. Že jsi ukradl, what the fuck? Skrpky, že jsem našel. Nepřátelskou. A teď jsem dal ten. Taký to jsi taký deployní. No ještě ne, ještě je čas. Ale asi, no. A ještě jsem staknul typka sem teď sem, ale on byl tak zraněný, že ho to rovnou zabil. Já jsem ukradl. Je čas poslat raketu Trump Pulse. Zmrde, ty mi všechno vykyluj. Dobrý, mám. Mně už odstraní Trump Pulse, ten mod? Ne, ještě tady je, dobrý. Ty vole, ty s tím raketometem, já bych jim přelámal ruce. V GTAčku. To ono stejně těma strikama nic neudělali, že oni mají ty prohlédky. Normálně bych ty hráče našel a zpřelámal bych jim ruce v GTA. GTA. Kdo souhlasí, chat? Ty a další. Samý exploze, on se klidně odpálí prostě s tebou, je mu to jedno. On to dělá jenom pro skóre. Masíra, dýdha, já. Zaspívej, Vojto. Já podržím ten granát co nejdýl a jdem na to. Nikoho se nedostal. To nefunguje. Tak tenhle spawn byl tak poktasty. Tohle byl godlike spawn doslova jednou za 5000 generací. Ty svině, zasranej bastard, ty vole, ty vždycky ty v těch bílejch outfitech jsou nejhorší. Máš pravdu. Hej, ale seriózně, to bylo zaspán. Víte, co já potřebuju? Já potřebuju odemkru... Já víte, proč tak naléhám na ten battle pass? Protože potřebuju ten uganský skin. Tak si ho prostě kupuju. Tak si ho prostě půjď, Activision ti k tomu dal všechny prostředky. Zkusil si ho prostě pořídit. Čili si skončí tahle season a nebudu mít ten uganský skin, tak můžu rovnou odinstalovat Modern Warfare. Chat, víte, že za dva dny vychází Modern Warfare season 3. Kdo je natěšený na nový Battle Pass? Kromě Viktora. Levely jdou koupit Battle Passu, ale je to drahý jak svině, já nechci dát další prachy do té skupené hry, když jsem na ní ani nedostal klíč. Já jsem musel koupit hru. Čum, to je ono, to je jak jsem si zpíval. A teď přijde ten Legendary Spawn, sleduj. Oh. Moc pěkné. Já ne, já mám sotva dodělaný ten první. Jako Battle Pass, když ten už je ty vole měsíc v prdeli, ty nejde levelovat, když už máš tu dvojku. Jo, ve storu je free bundle, máš tam to už mám. Free 10 skipů, už jsi to vzal? Jo, tak ten už jsem si vzal dávno, nebo tam je další? No já nevím, já jsem měl jenom jeden, ale to není tak dávno. Jo, tam, tak to už mám, já mám klejnutý všechny free. No jo, klasik.
Never, ale chat, podívejte, můžu dostat chat nějaký potlesk pro to, jak dobře se držím. Sledujte, jdu do storu, jo, boys. Kurva, hramike. A stále nemám koupenej tenhle anime pack. Nemám koupenej tenhle Notice Me, Konnichiwa Senpai pack, i když mám 800 kreditů a mohl bych si ho koupit okamžitě. Mám 1200, můžu si ho teď hned koupit, chat. Kup si ho. Ne, mně se to neobjednalo! Já už jsem to měl nakliknutý, to můžeš ty, Viktore. Píči, už jsem ho mohl mít, ty vole. Ty jsi už je všechno vylevlovaný. To Strikera furt nemám vylevlovaný, opět je tak slabá zbraň. Vicky? Vicky, kamaráde? No, jsi tady. Tady kochlu, to stojí, to si já nechka granát. Zalez do toho kontejnera, zůstaň tam vždycky to. Jak mě nemohl trefit. Já farmím Destiny 2 Season Pass, 250 korun na 3 měsíce. Ty vole, dobré. Ty vole, tak oni se spawnují za mnou i přede mnou. Call of Duty nejsou spawn pointy, jaký bych chtěl. Tak si prostě pořiď Battlefield, lol. Mám, pořiď jsem teď akvěl. Čau, es Loki, si vojáp. Hej, odkud mě... No, což to? On je náhodě ten boomer. Hej, tam zvedu. Chat, podle mě bych měl udělat ten run v Resident Evil 3, jak to dohraješ za 2 hodiny. Pod 2 hodiny dostaneš esko, neotevřeš ani jednou inventář a ani nepoužiješ žádný healing item. Jsem si říkal, ty vole, víš co, kámo, to doslova stíhneš za 2 hodiny na streamu, to nedáš? Ok, dobře. Klidně se s váma vsadím, že to teď bez jakýkoliv přípravy dám. Ještě headquarter. Nikoho to hra nezajímá. Ok, dobře, Snitere. Dobře, bráš. Jak to nadává? Já nemám puštěný voice chat, já se bojím, že tam někdo dropne to slovo. No já to já chápu, no, ale je to standardní. O 100 subs se sázím. Jsem nic neviděl přes ten gas. To tam dobře vydá. Kámo, za 100 subs, teď, kam 100 subs jo. Ty píčo, to klidně, instantně dám ten 2-hodinový run. Super, respektive. Neotevřu weapon box a ani jednou se nehealnu. Vsadím se do svoje panenství. No, Nadere, to si ještě necháš dlouhou dobu, kamarádičku. Ale dobrý pokus. Au, studio, díky moc za sava pro Inquisitor Greg. Který Inquisitor se prostě jmenuje Greg? Ale na Inferno? Ale kdo kurva něco říkal o Infernu? Já tady mluvím o 2 hodinách a vy mluvíte o Infernu, to je něco úplně. Já přidám 10 subů k sázce. Vole, okay, tak jo, let's go. Čekám, Viktor stejně říkal, že musí jít spát. Ale teď jsem se zrovna rozehrál. Ty jsi tady, ty prasomrde. Pojď sem, kurva. Ty jedna začupená malá sra... Už tam není, vole, mrdám to. Čtyři nábojů rovná se reload. Kurva. Zahraj si nekoparu, půjdu spát a už to nikdy neuvidím. Snitere, den, kdy já budu dělat to, co po mně ty chceš, to bude ten den, kdy tento kanál umře. Sadím svoji anální nevinnost. Já dám 20 subs. Chat, podle mě vy všichni tady akorát hážete úplně random čísla. Vůbec si neuvědomujete tu finanční zodpovědnost. Která jde s tímto slibem. Ještě vůbec mám ten skurvený monolitik, super, když je kvůli.
když tady místo toho můžu mít Commando for Grip. Hej, ale do pr... Včera se mi zdálo o penízech. Hej, mě se dneska zdály úplně totálně, mě se dneska zdály úplně mega hnusný věci. Už nikdy nejdu spát místo streamu. Protože ty píčo, ty sny jsou strašné. Já se probudím třeba v jednu ráno, úplně zbrocenej potem. Z nočních můr, ty vole. Ale normálně, mám úplně klidný sny, normálně moje sny jsou úplně people happy, rozumíš, people happy. Kam, doslova poslouchej mě normálně, jo. Normálně, chat, moje sny jsou úplně people happy, jsem na pláži, relaxuju, mám dovolenou, rozumíš, piju si paraplíčko, jsem nejvíc šťastný. Ale v moment, kdy jdu spát, ty vole, 8 večer, tak se probudím. Probudím se v jednu ráno, zbrocenej potem, po noční můře, kde mi zkrachoval Twitch, zkrachoval YouTube, všichni v mém životě se mi přišli vysmát, já ležím pod mostem. Doslova přijdou dvě ženy, které v mém životě odmítly, tak se mi přijdou vysmát znova. Přehrajou se mi všechny moje životní momenty. Kámo... Monka S, realita. To je tvůj osud, to není sen. Jo. Co se stane, když znova pustíš nekoparu? Viktore, proč jsi v klanu Jeg XR, mimochodem? To je Jegorův fanklub. Aha. Nice to knife you, tady se jmenuje frajer. Ještě nemám furt tu anime profilovku, kurva, musím koupit ten pack. Ty jsi fakt zoufalý. To věřte, nevěřte, byl zrovna týpek, ve kterému se zdálo o budoucnosti a vyplnilo se to. Ok, a byl to true story nebo fake story, ve věřte, nevěřte. Bylo to true? Okej, okay, tak to si musím dát majzlík teďko. Ten je týpek, co pokaždé, co umře, tak on si on udělá zvuk prdnutí do mikrofonu prostě. To je XQC? Asi jo. A ty ten nehraje teď Modern Warfare. Třeba už hraje. Hej, ale do prdele! Ta MP7 je nejslabší hra v celé videu. Teda nejslabší zbraň v celé videu. S tím fakt může hrát jenom nějaký pussy soy boy, ty vole, na 2 metry. Jako dok. Ale seriózně. Nevěřte, nevěřte, jsou jenom real věci. To nevím. Kámo, lidi, co si myslí, že věřte, nevěřte, jsou jenom real věci, jsou to samý lidi, kteří si myslí, že existuje Thanos v reálném životě. Jste sorry, chat, ale tak. On na mě přilepil grenade. Excuse, hraje Black Ops 2. Ty vole, Melikar už sleduje jeho stream. Jsem mu řekl, jestli si nechci zahrát s náma Melikar, a řekl, ne, Smilefels. Jdu hrát opravdovou Call of Duty 2. První Black Ops. Do prdele, tato hra fakt normálně. A vyhrávám to krásně. Víc se dostala nic. S Augem nehraju, hele. Kde je moje M4, s tou jsem dlouho nehrál. Kočko holky existujou? Když věříte dostatečně silně a koupíte si na Nekopara Storeu věci aspoň za 60 euro, tak i kočko holky existujou. Elon Musk vyvíjí kočko holky a dal do toho asi 5 milionů dolarů do vývoje kočko holky. Máme v týmu dva předobjednávkové ghosty, ale oba hrajou jak... Jak kdyby... No. To jsou lidi, co mají hodně peněz, málo skill. Co to... Já právě dostal speedhack. Dobrý coding. Co to kurva bylo, chat, viděli jste to taky?
Jesus, jsou. Je nahoře jeden. Neboj, Vicky, kryju tě. Už. Pozdě. Aaaaaa, jsme si vyměnili granáty a ten můj ho trefil a ten jeho mě netrefil. Píča, jak mi tohle hitnulo. Až Thanos lůskne, Vojta přijde o polovinu subs. Okej, okay, a dost, vole, je čas na Avengers. Kde je ta 5-5-6, kurva? Easy. Jak malé holky, jak malé holky, doslova 44 kg. Ty vole, no. Prosím tě, můžeš si trochu pustnout mikrofony, já tě ze spoda tabulky neslyší. Držu, bu. Ale jak to, že nejseš play of the game? Čipiči. Flexuje, že je na vršku tabulky, ty vole. Cože je do píči, 44 kg a 16 smrtí, děláš si ze mě prdel. Ty vidíš to a to já u toho fakt jako spím skoro. To, ale kámo, to protože ty vole, tvůj život a spánek se točí jenom vole okolo Call of Duty. Moment, počkej. Musím si koupit Notice Me Pack. Buy bundle, buy now. Chat, už jsem to udělal, už není cesty zpět. Udělal jsem to. A nikdo z vás mě nezastaví. Tak. Identity, tak, calling cards, mám anime calling card a ještě si dám na každou zbraň přívěšek výbovský. Škoda, že na tu zbraň, ty vole, je to docela, jako ten skin je, sice bych jako víš, co tam hnedka dal, ale se špíčí. Protože to je zbraň, kterou nepoužívám. Počkej, sledujte tohle, customize, charm a mám tam nyní, tam mám anime holku. Ježiště, mám, mám Uganda kamufláž, mám Afrika kamufláž s anime holkou na 5-5-6. Ty máš jako opravdu hlou upřímnou radost z toho, to je něco špatně. No, ale teď nemám na Battle Pass 3 do píči, protože mi tratil 800 bodů za anime. To je hlupák. Já si unmutnu to voice chat na jednu hru, jak moc hrozný to je. Ukáž, to nemůže být tak zlý. Voice chat enabled. Voice chat volume. Aha, to mám na push to talk, na Včku. A co když si ho nechám na open mic? Jo, moji hoši, jak se daří? Čau, homies. Jak se daří, boys? Hrajete, kolo duty rádi? Tohle frajer hraje s revolverem, který má ty brokový náboje, no má. Tady je cápek s tou banem. Ale já je neslyším, kurva, proč já neslyším a oni slyší mě, ty vole, já mám open mic, hřu tady všem do hry. Ale já neslyším nic z toho, co oni říkají. Tak mám nějakou chybu, ty vole. Hej, děláš si prdel? No má je, ty píčo, tak to je super. Ten anime charm mi přidal úplně mega aim na tu zbraň. Ty kokot, kamo, já všechny prostě one shotu s tím anime charmem. Yes. Yes. Gachi plus slovo na N. No je to Call of Duty, no, kde jinde ty vole budeš mít slovo na N. Call of Duty hráči jsou jedni z největších rasistů. Jako, neukazuju prstem na Viktora, ale... Proč zrovna já? No. A já jsem čekl taková milá usudka, ty takhle na mě. Kámo, ale proč mi nevíde ten voice chat, teďka já to musím vyzkoušet, options. To asi v menu, já fakt nevím. Enabled, open mic recording threshold, voice chat volume, voice chat effect, no effect. Master volume. Tak jebeti, já to mám zapnutý. Já tomu fakt nerozumím, že mě neslyšej. Teda, že mě slyší. No, jako já tebe jsem slyšel ve hře. No, já nevím proč, jestli... Já je neslyším nikoho. Co tady děláš? Dej mi tu
to je debílek. Cože? Jak rychle si ho pumpnout s tou brokou? Hážeš se ještě škubiť? Třeba nikdo nemluví. Musíš mít repráky jako výchozí zařízení v audio na stání Windows? Cože? To je bug jako v tom modernu úplně nebo co? Aby se nedělal. Ty vole, na tuhle tu mapu si musím udělat speciální build, kde budu mít jenom tu dračí brokovní. Jasně, ty začupený, skurvený hovno. Pojď sem, dej mi tu pušku, Achmede, a jedem. Vypadni, taky. Mně to pomohlo, jiný způsob není, už od releaseu to tak je. To je taková píčovina. Rozbitá video, hrajte se no. Klasický Activision release. Ale na Xboxu mi to funguje bez problémů, do piču. My se tak skvěle doplňujeme, že jeden bude vlastně. To je super. Za mě okej, Vojto, udělej to pro mě. A až když bude nekopaná pár či. Hoši, normálně byl jsem na YouTube a díval jsem se na starý videa za socialismu u nás. Díval jsem se prostě, kámo, jak se tady vyráběly pendreky. Ale co bylo ještě zajímavější, pak jsem to předsvaknul, z nějakého důvodu mi tam vyskočil Far Cry 5 soundtrack a došlo mi, že to teď nějak budou dva roky od releaseu Far Cry 5 teda. Kámo, ty americký jams na tu kytaru, od těch kultistů, jak tam jamujou v té Far Cry 5 na tu kytaru a zpívají se tam ty kejkou na věci, jsem hnedka chytnul úplně tu atmosféru. Ty píčo, hnedka jsem chytnul úplně, ty krávo, Far Cry 5 nebyl vůbec špatný díl, ten season pass stál za hovno, ale tu základní hru jsem si užil. Hlavně ta America atmosféra tam byla super. Fuck off. Co tam děláte na tom C-čku? Ty paní. Mě říkej, že tady není žádný. Ty vej, on se otáčel, ještě než se otočil. Tak mě odjebal. Už je to rok, co vyšel New Dawn. Okej, dobře, tak o tom se nebudeme bavit. New Dawn, do prdele, proč to vůbec udělali? Já jdu taky hrát sportovnici, už to je... moc nesprávné. Proč vůbec vydali New Dawn, kámo, to nepochopíš. Oni nejdřív udělali takový sračkovej season pass, ty vole, Far Cry 5, kde už jako tam mělo být, to už to pro ně mělo být znamení. Prostě Arnold Halt je čas skončit, jo. Prostě ten season pass stál za píču, vyser se na to. Ale ne, oni ty vole, asi jako tam, asi měli slabý finanční období, nebo co. Tak ještě narychlo, po tom vyjebaným season passu. Ty troubové vydaj. Ještě takovou sračku, jako je New Dawn. Jestli Far Cry 6 bude mít ty vole levely a health pary, tak tam aj končím, jdu si to hodit. Co fakt debilové s tou brokovnicí? Myslím, že snad jeden z těch hrajeme. Mapa se klepe, he. Je tady counter UAV, tak to máme. Far Cry 6 bude jen Battle Royale. Tak to bude super. Co jsi to právě řekl? Já mám slabý skóre, slabý. Tenhle shipment mě úplně vyšťavuje.
Vysucává ze mě vše dobré. Ty vole, normálně kanál to, ne, kanál, co ukazuje, jak jakoby poslední tři roky probíhaly na českém Twitchi podle počtu nakoukaných hodin v jednotlivých hrách, ne. Tak je tam úplně mega vtipný sledovat, jak za poslední dva roky tam je vždycky v topu CSko, League of Legends a taková ta klasická plejada multiplayerových her, Battle Royaleovky a další. A pak tam vždycky vylítne nahoru nějaká random singleplayerovka, která třeba vyšla dva roky zpátky a najednou tam prostě je singleplayerovka v té top desítce a má třeba 50 tisíc nakoukaných hodin nebo víc, i když vyšla tři roky zpátky, nebo Zaklínač jednička tam vylítne. A to úplně mega funny na to koukat v té statistice, jak tam lítá a padá. Nebo tam vždycky vylítne random San Andreas a další, že jo. Že jistě, ty se mrkneš na top 10 nejkoukanějších her na celém českém trhu a prostě po každý je to tam ovlivněný tím, co zrovna zapnu. Ale třeba když vyšlo Kingdom Come, tak mělo víc diváků než League of Legends. Jako jedna z mála AAA her za poslední asi tak 4 roky na Twitchi, tak Kingdom Come Maje se střelilo i League of Legends, což snad žádná jiná singleplayerová hra neudělala. Dan Vávra doslova zabil Riot Games, Číňaní ho nenávidí. Tobě nevadí světlo v pokoji, mě by to mega sralo. Ale zeptej se svých očí ve 30, jestli jim vadí světlo v pokoji. Vlastně no, to se nezeptáš, jo, protože ty hraješ úplně potně do 4 do rána, takže ve 30 se budeš ptát takhle. Mohl bych se prosím podívat na odborné články, vole, o zničení zraku? Zaspí čas RPGčkem, která se odpálí a vezme mě sebou. Kdy se toto rozmohlo? Minul mě. Vojtěch doslova používá bílej Twitch. To jsem vyřešil, teď používám braille, takže všechno můžu mít bílý. Kde? Dobré. To mi neříkej, že já jsem za to jak lepší jak ty, to už není možný. To je tím, že jsi skoupil tu mikrotransakci, ten anime balíček, tak teďka prostě tě to stahuje dolů. Viděl jsi tohle? Co to je? Ježi jo, tadyhle ten excuse meme. Ty vole, ten je zlatý, no. Ten je zlatý. Au, nebolí tě zápěstí, máš to pěkně zarudý. Tohle? Jo, to mě nebadí. To já mám, ale to není to, to je jak to mám opřený o to, to je jak to mám opřený o ten stůl, ale to není tady. Kdyby to bylo tady, tak máš karpál, a to je tady. To už je jako tam, kde to máš tlačit, tohle je dělaný k tlačení. Tohle je v pohodě otlačený. Tady to nesmí být, nesmíš hrát tak, že máš desku stolu tady. Jo, pak ti to odřízne přísun krve. Budeš mít karpál. PC hráč problémy. Jo, ukaž mi palečky, Vicky, jo. Jak tam si máš mrdláš, ty páčky. Ten levej vždycky z toho sprintu pak bolí, no, ale já už naštěstí nehrávám. Kurva, nevím, jak už tě mám porazit do prdele v tom Call of Duty. Do prdele! Zase. Nemyslíš, že by si měl mít podložku po celém stole? Ne, to se mi nelíbí vůbec. Tu jsem dostal, ty vole, od Devyho spolu s těma brailama, mi poslal celý package, ale nic to nelíbí. Přesně Doomra, mám prostě, jak kdyby hrál na kytaru, pak aspoň vypadám jako skutečný hudebník. Wow! Ty, aby si hrál na real nástroje, tak ty vole, to by asi nerozdýchali ty repeři. Viktore, co jsi to použil? Tomu se říká kytara. Cože? To neznám. To je nějaký beat? Ty jsi použil kytarový efekt v autotune? Dobré je, Viktore, to ještě repeři nedělali.
Ty vole, teď tady přihotili dva stejný kousky najednou, vypadalo to fakt strašidelně. A proti nám jsou aspoň tři předobjednávkový ghost. Kurva, držu hrubu s těma předobjednávkovýma ghostama. Jestli budu každou hru poslouchat, kolik, a kolik je nebo není proti nám předobjednávkový ghost, už mrdnili. Víš, že jsi s tím začal ty, že jo? Já jsem, okej, hele jo. Já vždycky začnu s něčím, a hele, já vždycky začnu s něčím. A pak to ostatní začnou overusovat a začne to být otravný. Streamování seriálu, teda chci říct... Streamování, tečka. To s tím jsem nezačal, to právě, hele, Melichar streamoval Spífeka, já jsem to overused. Hej, já jsem tak zdegenerovaný z toho Dooma, že jak stojí u toho červeného barelu, já začal střílet do toho barelu, abych je vybuchnul. Tam byli tři u toho červeného barelu a já je chtěl odbouchnout. Já zapomněl, co já mám za prši, jak to, že hážu granátek? Kradení force nemotu, co jsem taky přivedl, hej. Tak to je teda pěkná píčo. To jsem nebyl já. Chci mi říct, že jsem jako první český streamer, který objevil, vole, Forsena. Tak to asi bude. Vole, já doufám, že mají mutnutej ten chat, protože já mám celou dobu open mic, celou dobu to hraju. Oni všechno slyšej, kámo. Ty si musí myslet, do píči zase ty rusáci, kámo, si nikdy nevypnou mic. Ty ty máš fakt... Pojebaný rusáci, když hrajou Modern Warfare, si nikdy kurva nevypnou mic. Ty to fakt pořád to víš. Já jsem si tě mutnul asi nechtěl. No, to je dobré. Asi chtěně. Neee! Co je to za debila v tý červený teplákovce? No, to je Viktor, no. Jak jako debila? Když kolik ten skin stál? Stál víc než všechno, co máš doma. Vždyť si hodně, že máš petu pesu, ne? No, no. Jak tam máš nakonfigurovaný ty barvy? No je to v tom Battle Passu a pak ten jde. To znamená, že i další streameři budou streamovat Nekoparu? No to doufám. Takovej je plán. Musíme udělat Nekopara fandom. Musíme udělat Nekopara fandom. Větší. A větší. Musíme ho udělat velký, aby udělali pátou hru. A nebo pátou sérii anime, to taky byl. Cože, kde se stál skupy? To jsou vylízanci vedle kontejnerů, pojebanci. Přijám do OBSK odpočet času, kurva. Abych mohl dát ten dvouhodinový run Residentu. To je sračka. Jak víš, že to má 4 série? A nevím, nevím nic. Nevím vůbec nic. Hele, hele, hele. Ohledně toho, kolik má jako para sérií, já jsem se díval na novej upload FŽU, hodnotím své oblíbené anime seriály. Balíček z Metal Shopu plus hodnocení anime seriálu, tam bylo jako easter egg. To je čas se rozejde. Viktore, měl si donutit na apríla, aby je vždy natočila. Top 10 Call of Duty single player kampaní. To je absolutně skvělé. Příští rok to musí být. Do prdele, to jsou zase ty vole. RE ti to počítá samo? No jasný, ale jako abych to viděl v průběhu toho runu, že jo? Jako live odpočet. Když ono to je u každého save, aplikaci stopky na telefon. Ty vole, stopky na telefon? To je co nějaký... To je neuvěřitelný, co ty dnešní mobily umí. No vidíš, dařilo se ti lépe než mě.
Tady někde je tam příjemný, kde se... Opat má více diváků než ty názor. Kamo, je půl pátý a to ty stejně prostě v půl pátý máš čas na to, aby ti bylo 12. Stars. Zdravím takhle brzo ráno. Chci se zeptat na tvoje KD na PC, protože na PS mám tak mě. Zajímá, jestli na PC je to snadnější získat lepší moje KD bude hodně zlý v tom mulťáku, protože já ho nefarmím, já si většinou hraju nějaký zbraně, který chci na levely. Kolik mám já? Já nevím, kdy to zjistíš, to bude, počkej. Barracks a Records asi, že? Jo. Records. Kill Death Ratio 1.21. No, mám lepší o trošičku. Příjem. Nejoblíbenější zbraň M4. Já taky no. Dobře, tohle než to opravili tu hru. Ale tak... win-loss ratio mám 1.48, takže vidíš, že jsem týmový hráč. No, nebo že hraješ se mnou spíš. A kolik máš skóre za minutu? 138, to je málo asi, ne? 258 mám skóre za minutu, fuck yeah. To je ono, takhle se to hraje, vole. Mě jedno kolikrát umřu, důležitý je kolikrát ty vole, kolikrát, pokolikrát prostě, kolikrát nafarmím. Ty vole, kurva, okay, kdybych chtěl dokončit ten season pen dnes, tak musím koupit 46 týrů, což je 6900 cold pointů, což je... Piči, mě se to nechce připojit ty vole do storu. Jiruky, dík za 50, děkuju šéfe. Xayo, dík za půl roku, děkuju šéfe. Studio, dík za 400 bitů a turbináklad, děkuju za 3 roky tvojí podpory, děkuju moc, můj homie. Co děláš, prdel? 6900, tak to je, či je to je... dolarů. Musel bych koupit 40 eurovej pack a k tomu ještě 20 eurovej. Wow. Ty vole, takže 60 euro. 60 euro, abych dodělal ten Battle Pass. Teď hned. Vojto, jdu spát, pochop to prosím. Ermeku, dobře se vyspí, díky, že se stavil. Hezky se vyspí, bráško. Level 80 rare Zane skin polarized na tebe čeká. Zane skin. Já tam mám 20 tier skipů za 1500 code pointů. No ono ve storu vlastně jsou nějaký ještě i package, co mají v sobě ty skipy. Ale to je takový, Teda hučí hrozně topí ty vole. Jdeš spát, Viktore? Ještě můžem dát nebo? Dáme Gunfight 3v3 Snipers Only. Tak jo. No, chat, here it fucking comes. Hlavně ty Snipers, to se mi nelíbí na tom. Jo, počkat, to je 3v3. Dopíč, 3v3 Gunfighty Snipers Only. Ta Gunfight jsem nehrál dlouho, hodně. Ze začátku, jak to vyšlo, tak jsem hrál furt jenom... strašný a teď... No my jsme hráli jenom Gunfighty, jak to vyšlo, to je pravda. Já jsem úplně zapomněl. To bylo skvělej content, ty vole, na YouTube a na streamy. A hlavně, nebyla žádná dobrá mapa, ty vole, v klasickém mulťáku. Kromě... No až potom dali ten Shoothouse. No, to bylo až o měsíc později, nebo možná déle, no. Ty vole, to je dobrá mapa. Ty píčo, no dobrý, takže mapa, kterou jsem nikdy nehrál. HDR-ko, Snipers only, tak pojď ti, s náma píčo. Voda. Čau vodo, jak se daří, kámo? Nazdar, brácho. Jsme zase všichni. Já zůstanu schovanej, já nikam nejdu. Všichni na Xboxu, jenom Vojtěch smíší. Dobře. Jeden je vpravo, za kontejnerem. Dead. Byl po schodech nahoru, ten druhý byl někde dole, ukáž. Jo. Je vlevo dole. Jdu za něj. Ty vada se mu no scope a hovno.
krásné. Get fucked, chat. Čum. On tě chtěl mlátit? Ugandan mě chtěl umlátit a já mu dal ty vole tučnej no fucking scope. Aha, jasný. Aha. Co jako mám dělat sám proti? Skrz kontejner mě strašně zmrdal, já nevěděl, že tam jde takhle jakoby... Jsem nevěděl, že tam jde takhle pěkně kouknout, takhle píknout. To je fakt malá mapa. Je no. To je ostuda, proto. Karabina, heli, partner! Tohle to je brokovnice, ne sniper. Jsou dva vlevo. Ty vole, seriózně, já dostanu he... Jo, zprava mi dal headshot, to je čupka, kunda. Skurvy si, zasiflenej kokot. Nás pěkně vypnou všechny. Dobrý no. Pěkné. Teď vyhrajem, teď to cítím. Já cítím ani hovno na této mapě, protože ji neznám. To je taky. Jsou na mě, ty vole, jak se vedle mě. Dva se vedle mě, oni to hrozně rašují. Jede prostě. Ten to střílí dobře, no. A Dragunov. Dragunov. Odkud je přímo u tebe? Ty, jebe ti? Jak rychle to stih skoupnout? To si děláš prdel. No, ten má výhodu, jestli tam nahoře, to by mohl dát. Dívej, ten je blbý, a on už je vedle něho, on to neví, že... On ho netrfil, stojí vedle něj? Co to je za blba? Jako má největší debič z nás, takže já neříkám nic už. Já tam jdu taky tam nahoru, jestli to přežiju. Nepřežiješ, no. Jo, já mám naproti taky frajera. A už není. Vrch kryju, vrch čistý. A je tam ještě jeden. Mhm. Vpravo nahoře, jo. Jo, na těch schodech. U mě je Ugandian, mám ho. Napadá nahoře, na schodech. Jo, já se... On to mají běhal dokola, protože věděl, že ho netrefím. Běhal do... Tak. No konečně jsem dal nějaký killy. A zase karabina, to nás rozjebou ty vole hoší z klanu. Běžej, jeden běží doleva po schodech a druhý přeskakoval bedně na tebe. A jeden je u mě na blízko. Ej, to je sračka ty vole, ta opakovačka. Já ho nevidím. Nevidím. Tyhle gunfighty jsou nejistý, když tam jsou sniperky bez attachmentů, se špatně quickscopuje. Oni to quickscopují tak, ty vole, akorát pomalejš. Takovej slow scope. Co je, vole, píčo, co tam mluvíš? Tady tě nemůžu zabanovat za toxicitu, to je tak refreshing oproti League of Legends. Ugandian na kontejneru dead. Jeden vpravo nahoře úplně. Ty vole, nemám nabito! Píčus, je nad tebou, přímo nad tebou. Skáče ti dozad. Ne, neskáče. Teď už skáče. Jakou 360-ku? Ještě že už tak, já už se tady oheň vidět tady tu mapu. Nevím no, Viktore, jako když je vidět, že když je mapa, prostě jsou jenom čistý zbraně, bez tvých trapných killstreaků a podobných sraníček, tak je vidět, že jako damage prostě je... Když nejde čupit a musíš prostě mít engage, tak to nedáváš tvrdě, no. Víš, že máme stejné skóre. Jo, ale já mám větší damage. Trošičku. Trošičku dost. Kolik je? Půl pátý, takže když dám ten rán, tak to je půl šestý, půl sedmý. A pak můžu jít ještě spát, vstanu, natočím si Duma, natočím si Residenta. Ale nevím, co budeme hrát večer na streamu, musíme rozehrát něco novýho. Další nová mapa, skvělá. Bazar. Bazar. Ten...
tady ještě jeden týpek a on má taky ten calling card, co ty. Doki Doki rerun, jak jsi slíbil. To je na dlouho, ty vole, to je na dva streamy. To Doki Doki je docela dlouhý, nebo takhle, ono to není zas tak dlouhý. Ale ty vole, když všechno čtu a ještě to dubuju, no ty kokot. Mediashare stream dlouho nebyl? Moje peněženka souhlasí. Já nevím, no, já nechci dělat Mediashare, protože pak tam někdo bude posílat Viktorovi ty vole z produced songy. On bude triggered, že jsem nezaplatil autorská práva. Jsem u lednice s kolou. Je ve okně! Ty vole, on mě prostě ubešuje, protože ten bash jde ty vole úplně stranou. Pojď sem! Dobře. Co se tady děje? Pojď, je tam poslední dole. Věřím ti, Vicky. O, já to posledu. Já ho slyším, pojď, pojď. Ti uvidí hlaveň. On čeká, hlaveň. Že? On čeká. Pojď sem! Stůj! Tak to ti jebe. To jsem neměl přežít. Ale nějak pomalu bešoval. Nechápu, nechápu, jak si tohle dal, ale ok, no. Ty vole, tak to jsem nečekal. Jo, to jsou zase ti samý proti nám toti. Bude to nikdo jiný nehraje, tu 3v3. Já si říkám, že tak skáče s tou sniperkou, že to je nějaký blázen a to je zase ten samý. Ale no ta... Zase bílej, to je noční můra, bílej týpek. To je to špíču, vole. Já se nesmiju tomu, já se smiju tomu, jak je to sradovní. Bijou prostě v tohle. Se to slova jenom mlátí. Nechtěl jsem to tedy citují téma, omlouvám se. Kamo, tady nejde vůbec o tom, že otevíráš citlivý téma, tady jde o to, že já pustím stream, ty vole, ve 4 ráno v day offu a ty prostě, kámo, přijdeš jak totální drama žába a jdeš tady řešit view count jednoho streamera druhýho, takovýhle lidi nikdo nemá rád, prostě žádný streamer nemá rád. Oh no. Mám je. Let's go! Etrisha 57, nesnáším tě. Přesně, já mu to jdu hnedka taky napsat. Ty vole, hnedka zabednou. Nice. Šimo nedole, že? Jo, je dole. Mám ho. Chudák, dostal 3 na jednou. Ty vole, no. Ghost. Kámo, nejhorší je, že já je ubešu a oni musí vidět tu anime, prostě calling card. Jo, jo. Ale jeden, ten co je s náma, on jí má taky, jak jsem říkal. Nepovídej. Jo, mají taky. Nějaký fellow weeb? Ne, on tě říznul ze zadu animací! On to vyhraje. Má anime sílu. Ty vole, koukej na to. Pojď. Tak to posral. To jsem pojebal. Jebašovat rovnou. You done fucked it up. Pořád je první. Snoj prs. Ale pořád je stejná puška, jak to? Ale no tak. To je na schodech, pravo. Jsem mu chtěl dát hitku, aby rychlejší. Jo, yes. Oh, no, tak. Pomalý paleček, no. Je to tak, no. Chce to vyšší sensku. Jo, já jsem zvyklý. Tak zvýším to. Teď nebudu trefovat nic, jenom budu absolutní game. Do píči. Ne, tak teď se si to zrovna měl nechat dní. Tak teď to přijde, vole. Mhm. Je čas bašovat. Píču skurvený. Na spawnu, dva pořád. Když hraje se jim asi dobře, no. Když hraje ve třech pořád okolo. Boom! Boom! Boom, boom. Crossbow rank 3.
Vlevo je? Dobrý, málo. Každý jsme si dali jednoho krásně. Ukaž ten skill. Jo, měj moje děti. Jo, už zase tohle. Levý schody clear. Levý schody už tam je, dead. Jeden je vlevo, úplně dole u schodu a druhý prvavo budova přebíhá, už tam je nablízko. Nice. Tady máš. Čau, je z pravelku, what up. Ta copypasta. On je nader v chatu, že? Uh-huh. On je jedinej, co si to schoval. Čum na peklo, co mi letí od gum. Maká jak soustruh. Já jsem schválně poslal do chatu, kde je od místo vod a tu jsem si nechal pro sebe. Takže to má to vlastně špatně všichni. Boom. Ty vole. Kurva, jsem to vyhrál. Tak to je God Gamer. Piu. Tam na jeden běhal spodem, jak jsem ho tam prcnul. Dobré. Jakou mám sensitivity? Takovou, abych zabíjel. Do prdele, ještě furt nemám ten upgrade. Já už jsem max level, ale kde to vidí? Jak jsem si dneska užil chvilku volna? Já jsem měl mega špatnou náladu, takže jsem šel rovnou spát. Některý dny se prostě probudíš a už jenom jako v moment, kdy se probudíš, víš, že celý den bude stát za hovno, úplně celý. To jsem měl přesně dneska, nebo včera respektive. Jsem se probudil a už jsem se probudil a bylo mi jasný, ty vole, že se na to můžu vysrat. To mám každý den. Takže jsem říkal, víš, sám jsem se probudil a říkám si, ty vole, mám to zapnout, kámo? Jestli to zapnu, budu nepříjemný, ty vole, budu akorát toxic. Seru na to, vole, občas je lepší prostě pustit. Víš, jako ty 12letý holky, jak to sdílejí na Facebook, občas, když držíš ostnatý drát, je lepší pustit, než držet, bolí to méně. To zní jako něco, co by sdílel Viktor, ty vole, u Black Ops jedničky na Facebook. Mě spíš fascinuje, že ty jsi někdy něco takového viděl, já nikoho. To přátelík mám, že? Drž hubu! Ty vole, kar 98, jsem teďko dal double kill. Piu. Piu. Ale já mám větší damage. To je spíš, když se ti chce srát, jakože se máš vysrát a nedržet to hovno. Jo, tak to je teda velerada. No, to bylo těsný. Jeden vlevo pořád. Ale... Ty, jakou má citlivost? To je taky na kompu asi, ne? Ten lítá úplně jak blázen s tím mířením, ale stejně on... Jsem mu dal hit, ale nebyl to kill. Co má dva hit? Ty je nějaký Floops God Gamer. Ten ho dobře vymrdal. Zdravenku, no, to snad... Sniper only, ty vole. Sniper only playlist, ty dobrý cancer, no. Jo, no. Jeden je úplně vzadu vpravo, dostal jeden hit z dragunu. Druhý je u kubě, že? Baráku, tak tobě spadl. Aho. Mám dva. Píča! Ten ze zadu mě nakonec střelil, ty vole, jsem odjebal ty dva. Jo, jasný, no. Jsem dal dash a v tu chvíli mě vzal. Ale to bylo pěkný. No to bylo, no, to já jsem. Jo. Já se tady lehnu mezi dvě břízy, úplně přesně mezi dvě břízy. Insta kill, baby. Takhle se to hraje. Nevím, poslední, jdu na shooter a řeknu ti, kde je. Co je píčo, kde seš, vole? Je v baráku vedle tebe vlevo. Jo, on je v domečku za kempenem. Vlevo úplně. Nevadí. Tři hity z Dragunova.
piju. Něco jiného, prosím. Ježiš. Výborně. A to není normální gunfight? Nebo tohle je jako navíc? Tohle to je gunfight. Tady není teď jinej. Ne, to si já škodil, ne. Jsem u nákladňáků. Jo, tady dole. Mám menší dotaz, umíš si představit, že jsi třeba týden v kuse chodil spát třeba v 10 nebo ve 12 večer a vstával v 8 ráno a fungoval přes den? Ale když by to bylo naprosto nutný, jakože by to byla otázka života a smrti, jako třeba čau Vojto, zabanujeme ti Twitch kanál, pokud nebudeš chodit spát ve 12, tak jako, tak bych se, nebo takhle, kdyby si nebyl z hůru v 8, tak ti zabanujeme Twitch kanál, tak asi hej. Ale jinak asi ne, no. On mi dal fakt jako, ty vole, tak to je sračka, to tě pak pošlo. Já jsem právě dal triple kill. On normálně, on střelil úplně viděl, mimo. Viděl, co jsem zandal právě? Ne, neviděl. Já jsem zabil všechny tři naraz, já jsem noscopem odstřelil ty dva. A toho finálního jsem prostě zajebal, když tyhle hala přebíjel. God gamer, no. Levo. Tak se podívám, jak ti to dá. Uvěř, že není. Tamhle úplně. Kurva. Pičo, dobře. To jo, dobře jste oslabili ten klán. Tak švihne tou myší vždycky u toho skoku, jako by to něčemu pomohlo. To je klasika. 11.80 damage. Bum bum. Pojď dát jednu normální a pak to už. Pak běž spát a já si jdu zaběhnout rezidenta za dvě. Oh. Ještě level battle passu, můj příteli. A mám dalších 100 code pointů. Oh, tak to je skvělá. Nebo muset kupovat battle pass trojku. Co chceš? To je jedno, něco. Co je stocked up, locked down? Ten playlist, tam je napsaný supplies check, sitting at home check, let's get to work. Řekl bych, že to bude superstore, kvůli tomu, že to má takový název. To možná, to je supermarket? Shoot house? Máš dvě pilulky, jedna je instantní smrt a druhá je věčná slava získaná streamováním Fortniteu, kterou zvolíš. 100% je tu druhou. Ty vole, kámo. Jako upřímně, kdo kurva by to nevzal? Kdo by to nevzal? Představ si, že jsi ninja. Jeden rok streamuješ non-stop Fortnite a máš z toho takových prachů, že můžeš žít v nejlepších barácích v Americe do zbytku do konce svýho života. Nemusíš dělat už nic. Když to ty vole, když investuješ nějaký ty prachy. Jako ty vole, easy, to je jednoduchý vole, to je jednoduchá volba. No jo, Hardpoint Atlas Superstore. Ten Superstore je strašný. Jo. No, to jsem si myslel. No. Je to špatná mapa, jak to mohlo Activision udělat? Čiže, to já jsem ještě neřekl chatu, jak ty... Kamo, počkej si, ty vole, počkej si na to Call of Duty, co vyjde tadyhle ten podzim. Já se vsadím, že to ty píčo, to bude takový failure. A, ale víš, kdo to bude hypovat, protože to je Black Ops reboot? No, nějaký kokot, ty vole. Jo, no jo, ty už vím, ty pičo, no. Jestli nebude frag movíčko od Melichara. Z Black Ops rebootu, tak už nevím. Já mám radši ten spin-off té série, Black Cops. To má taky rád, ten super. Ale já jsem či tu ještě neřekl, jak si v jednu ráno mi napsal, že jdeme hrát. A já jsem čekal do tří, než jsi přišel. Mluvíš do voice chatu, já vím, já jsem se ho zapnul, abych slyšel ostatní. A jediný, co mi to zapnulo, je, že já mluvím a neslyším ani hovno, takže já mluvím všem ostatním.
Mám rád spin-off Black Cox. Black Cox. Taky dobrý. Tady ještě jeden. Staknul mě, tamhle je. Já už jsem na hardpointu. Ty pičo. Teď jsem přesně. Jasný, jasný bráško. Takže já to tady ty vole capturuju, jak ta píča. A jediný co stačí je jeden raketomet. Si máš dát jenom perk. Ty vole, tady je nějaký klobouk? Nějaký absolutní kejkoun? Jo, ten klobouk, ten je součástí nějakého package. Ten jsem docela chtěl. To je ten rancher, jak tam máš ten skin na na tu marksmanku. A máš tam ještě i nůž na krokodýly. To je prostě, to je kejkriky, to není kejkouna, to je kejkriky skin pack. To je prostě australský lovec krokodýlů pack. To má, to je ve storu. Jsem si říkal, že bych si to koupil, ale já, víš co, nehraješ, že jo, s tou opakovačkou. No. Už nemám pažbu, kde je pažba, tě pouze zpomaluje. Stylus, ta bouchačka je dobrá na krátký střední vzdálenosti, když si necháš dlouhou hlaveň, ale dáš si krátkou pažbu, aby si měl super rychlý přiblížení, se kterým je potom dobře rozsekáš, protože ona i tak má dobrý recoil bez té pažby, když tam dáš právě tu hlaveň. Je to takový jako to, no. Když co, na ten team deathmatch, na tyhle si rychlý multiplayerový módy s většinou chceš jakoby rychlej aim down sight, protože potřebuješ rychle zaměřit ze sprintu. To je děvka ta pučka. Ten je hrozný s tou puškou. Byl to on, že? No. Makara prostě. A ten kar má lepší aim down sight, než já mám na perversa. Ty vole, tak to je dobrý. Ukáž. No, lepší než můžek asi, ale dobrý. Dobře, lepší ne, ale pušku je to fakt rychlý. No jo, děkuji. Jo, sprint to fire je jako ze sprintu, ale víš co, ze sprintu chceš jít do... Ze sprintu chceš jít zamířit. Protože bez míření tady hrajou jenom lidi, co ty vole mají laser na MP7 nebo na MP5. Což je jako a pussy play metoda, no. Tekuňa. Ostra. Zkouším. Kdybych si koupil plnou hru tadyhle z toho kotka, hrál bych jenom Battle Royale, tak bych byl fakt smutnej. To někdo psal na konzolistovi do komentářové sekce. Oni přidali jen Battle Royale zadarmo. Měl jsem deluxe edici za 2500 a teďko je ten mod zadarmo. A říkám, ty vole, prostě... Není exkluzivní na PlayStation, já si... A ještě není ten Battle Royale exkluzivní jenom na PlayStation první měsíc. A říkám, ty vole, tak jsi retardovaný. Ty si koupíš prostě za 2500 kotko, ve kterým není při vydání oznámený ten Battle Royale. Takže ty si koupíš kampaň a klasický mulťák za 2,5. A jsi triggered, že mod, který tam přidají po 2 měsících od launche, po 3, tak ty vole, je zadarmo. Čili ty prostě, ty nic nestratíš. Ještě když oni to, že ho říkali, že to bude všechno. Aby byla ta komunita spolu, že jo. Ne, asi. A ještě to není jako u dalších Call of Duty, nebo u starších kodek. Kde, vole, vydali 4 map packy a každý byl placený. Takže potom najít hru, ty vole, bylo na píču, protože ta komunita byla roztříštěná. Dát 2,5 za kod Omega Lul, tak hele píču. Tak hele jo, byl jsem takhle blízko od koupení tý kolektorky s Night Vision Goggles. To je ten top kek, ty vole, já jsem totiž to, 2009 jsem byl úplně vystříkaný z těch Night Vision Goggles, když to bylo v kolektorce Modern Warfare 2, že jo, a chtěl jsem to, ale samozřejmě jsem na to neměl prachy ani za hovno. No a teďka u toho novýho Modern Warfare, už na to jako prachy mám, abych měl ty Night Vision Goggles, co jsou k tomu novýmu.
Ale jako už prostě mě to moc nerajcuje, že jo. A dostal jsem key kriky, no. Já se ta mapa je tak obrovská. Ta mapa je tak velká, tak pomalá, ale spawneš se a před tebou stojí ghost z raketovetem, který jde okamžitě střelí. To ale je, co za netcode? Netcode. Drž píču, okej. Okay. Je prostě všichni vidět, že máš špatný netcode, doktor říkal tak. Jo. Ty čupko, C4, seriózně, pojď sem, ty kurvo. Proč máš pořád za play mic? A do píči. Kurva. Už ho vypínám, bráško, sorry. Už ho vypínám, bráško, sorry, to je moje chyba, my bad, špatný nastavení. Tak já na to mrknu. Ale bejt odhalen v publiku na Team Deathmatchi, kdo by to byl čekal. Pět ráno. To je svině! Tyhle, tak teď jsem dal neuvěřitelný dubkill na takovou vzdálenost. A už to tam snad. Podle mě těm novým Black Opsům, když si vydají tadyhle ten rok, tak jim bude chybět ta customizace zbraní, která je tady. Jo, to jo, no. Protože ten content na těch zbraní v tomhle Modern Warfare je obrovský oproti předchozím dílům Kotka teda. Takže fakt jako ty, i ty blueprinty v tom storu, oni si udělali, víš co, oni udělali, že každá zbraň má tři prdele části. Takže jich sice museli jako nadizajnovat hromadu, ale zároveň na tom narežujou, protože kupuješ ty blueprinty ve storu, že jo, nebo je získáváš. A daj se jí dobře dát do toho battle passu. Takže jestli budou chtít mít další Kotko takhle výdělečný, což budou chtít, tak potřebujou tam taky nacpat nějakým způsobem battle pass a něco, co bude furt ve storu. Ale nemůžou to být map packy, protože to by rozdělilo pohory. Takže chceš ideálně něco jako jízeho, ale to chce trošku času. No, no. Chichy. Dostal jsem stream snad. To je smrt, to je RPGčko. Mrcha jedna, ty vole, s tím karem. Konečně je dead. Jo, lehneme si na hardpoint, jo. Rád ležíš, jo. Plážová pohodička. Manly screams, ty vole, u některých těch úmrtí úplně. Oh, můj bože, já to koupil jsem, že jo. Já taky za toho stáka mojeho, za toho jeho. Když máš takový to, že dostaneš zásah a pak se oživíš, tak on něco řekne. Tak tady ten zařve strašně vlastně fuck you. Takže nejen, že budeš kulturně správnej, budeš ale budeš to. No. Mě už asi žádný fuck you neoslní víc jako to klipnutý fuck you, co mám od Vana, kdy on řekne fuck you Forsen, I got a new daddy now and his name is Agrelus. Teda chci říct Agrelus, jak to počne. Jsi Agreluser? Ty vole, já jsem si teď odemknul RAM 7. Já jsem si teď odemknul tu RAM 7, kurva, ani nevím, co byla.
To já taky vůbec nevím, jestli vůbec má. Ale vím, že s tím hrálo hodně lidí. Neřekl new boyfriend, ale to je taky možný. Jistý... Tak dokonce máš více bodů, šiko. Viktore. Takže ty vole, finální hra. Kokot jako, no, tak to byl jako hodně kvalitní quad kill, nebudu lhát. Co máš za problém do píči? Ano, mám open mic, a co jako? Tak, jdeš už spát? No, ještě jedno může být poslední. Ty vole, a je to tady, kámo. Tohle to byla fakt poslední. Ledaže, jako... Superstar si užít nemůžu. Ledaže, 5 gifted subs. Aaaa, co toho já nic nemám. Z toho já nic nemám. Tam tady dám pár modů a zkusíme, jako nám to najde mapu. A už je tady v chatu pan Ghost Stream Sniper. Fko je tady, tomu věř. Kurva. On se mě ptá, tyhle, proč mám furt otevřený open mic a pak mi přijde do chatu to říct. Ty zmrde. Ale je to dobrý, tady, má tady follow od 2017, takže to je homie. Je to homie. Co je ještě zajímavé ve storu, chat? Měl bych si něco koupit? Gun not oversaturated. Kde je ten cake ricky pack, ty vole? Ten tady někde byl? Jsi no, nevím. Je možný, že už to není, že už... Ne, no tady ještě byl, ty vole, já jsem si dělal pár dní zpátky. Oh, to je M4. Full metal, ne, to není on. The Gatekeeper. Dark Damascus. To už tady asi fakt nebude. O, oh, hele, season 2, 20 tier skipů za 1500, no. Ježíš, headquarters Piccadilly, co to hrajeme za playlist? Co tam je? Ne, Piccadilly, ne. Nech to, neviděl jsem tu mapu tak dlouho, že normálně. Není tam anime Tracer Pack? No anime, já mám ten, já mám anime přívěšek. No, pochlup se tím. Ten jsem si koupil, že jo, teďko za 800 code pointů. Stream snipu, ale nedaří se, Pepe Hands. Musíš... Slyším ptáčky, jak venku zpívají. Tím, co já přistávám na Piccadilly. Ty vole, jako víš co no, ono není divu, že jsem to nehrál při vydání ten mulťák, když do píči tohle z toho je mapa, která ty vole je jejich launch mapa. Si, někdo v Activisionu si řekl, že tohle je dobrá launch mapa. To je jako prostě, ty píčo, to si říkáš, OK, no, tak asi fakt nevidí co. Jsou tam dolů, kde jsou. No, tahle mapa je fakt skvělý zážitek videoherní. No, no, a přitom v kampani je taková jako, v kampani to je dobrý úvod, ty vole. No, on je to dobrý level, protože je otevřený, že jo. Když ty máš prostě tu mapu jak tady, můžeš jít rovnou tam jako k těm hostageům, nebo tam jsou ještě jakoby vedlejší úkoly a tak. Ty píčo, ty raketomety. Zulu, tak slavný prohrá. Zmrde. Mám ho, vole, přes autobus. Big block. Ještě jeden. Zezadu. No, jdu tam. No konečně, pojďte do zejbnout. Musím někoho schovat. RPG 7. HQ secure. Okay, get ready to move. Tak, jdeme pro nový.
No, jdou z druhé strany mapy, ještě nevyšli ze sp... Teď už vycházejí, tam kde jsem to dropnul. Aaaa, jak tam nafarmil ten triple kill, to je svině. Sakra. Ne, mě zabil Ugandan. Aha, je tady, no. Vývon. Ty, dneska jsem si dělal chvilku na Forsena, jak hrál Last Oasis. Jel tam zase, kámo, 8 ty vole frajerů. Na jedné lodi. Všichni ass blastujou ty majky, tam prostě kurva slyšíš ty vole Forsenovýho psa, doka, hentai, gachi. Úplně to mrdá přes sebe. To nemůžeš mít navíc jak 10% hlasitosti, ten stream, jinak prostě máš tinnitus do 30 minut. Zabírám to sám, protože je pomoc, myslím. Mám to kontest. A jako kde zas by... To je píčus, kurva. Kurva. Fuck you. Jde dovnitř jeden a druhý jde za ním. Já jsem debil, jsem neměl switchovat zbraň. Zkus M13. Za 5-5-6 mám radši, nebo M4, než tu kýlou. No počkej, ty jsi no. Je to jiná. Pesu ten grál a... Ty vole! Na M4. Poslední chvíli máme to zabrali. To je ono, máme to. Zprava? No jo, duel bej. Za 100 RPGčko! Odstraňte to už z té videa, kde je kurva promo? Já se musím schovat. Dedikovaný servery, prosím, no, promo, prosím. Oni jsou tam všichni. Její 6. Ještě se zadu jeden. Cože, ta raketa zmizela do vzduchu. Auto nás zajebalo 3, no to snad ne, kámo, zatracená britská policie. Jak může být britská policie tak nebezpečná, teď ani nemůžou mít pistole, ne? Aby neublížili někomu. Ještě pořád žijou 3. Dobrý. To je furt bouchá. Že ty každej píču smá raketomet, to je jako sekundár. Mám UAV, posílám. Ten spawn. Ten je to vtásty. Ono je to spawnovo prostě sem. Jo. Hra je tak hloupá. Nejlepší ty vole zpráva z UK, to mě poser ty vole. Boris prostě. UK udělá taktiku promořování a teď ho hospitalizovali, protože je nakažený koronavirem. No chudáve. To je jako, to je zlý, no. LMAO necháme, ať ty plebs nakazí. Do píči, já jsem taky nakažený, help, help, zavolejte ambulanci. Zabíraj to, jsou tam aspoň 3. Nejhorší je, že ten debílek, ty vole, prostě i když ví, že už je nakažený, tak se ještě stýká ty vole se svojí manželkou, která je těhotná, prostě jak absolutní threehead. Už ani nemám chuť cestovat po koronaviru do toho Londýna, který jsem chtěl vždycky vidět. Tak ale já se zabil autem vlastním. To je docela pěkný. Dobrá práce. Ale hlavně, že víš co, on si zajde na intenzivní péči, ty vole, a má ty vole sweet spot v nemocnici, zatímco ty plebs, který chce nechat promožovat, tak ty tam musí být na útol, ty tam musí být na chodbách, protože není místo. Fucking con. Londýn je shit, předej starovec. No. To je mina, se střelí. Už tady má. Vy si z toho děláte prdel, ale já jsem právě v Londýně a snažím se dostat do ČR. Wow. Dobré, no. Kurva, já jsem to věděl, že budu tak dlouho jezdit s tím Viosnetem, že mě někdo i na téhle obrovské mapě najde a zabije. Jo. A já jsem totiž toho Wilsona vytáhl, protože jsem byl kill od dalšího. Je to v arcade herně teďko. Musíme zvítězit. Neštve, já jsem byl kill od dalšího Wilsona, ale musel jsem nejdřív vypotřebovat. Ten sápek tam outfitu, ty vole. Arabský outfit tady. This is how we do it.
Já to bych se měl, na to nebudu radši poukazovat, nechci dostat ban, ty vole, kvůli streamu v 5 ráno, díky. Zabírám. Gachi post, proč jsem prostě nešel? Nice, dobrá práce, můj holmes. Přicházejí. Jak to vpravo? Projdou, takhle. Ty vole, on má dvě rakety. A pak ještě hodí C4 dovnitř. On má UAV, že? Jakou pěknou má ty vole dvouhlavňovku se skoupem. Píčo, proč zrovna na Piccadilly mám nejlepší skóre ze hry? Já jsem skrytej milovník týhle z té mapy, já jsem ten na Redditu, Call of Duty, Modern Warfare, který tam prostě uploaduje Piccadilly content furt. Už mi tu ledovou dvouhlavňovku, mě zajímá, jestli to je silný. Okay. Děkuji za hru, pane, byl jsem poctěna a už si vypni ten úplnický. Jo, já zabil Brokou zpoza autobusu. Evko, díky za tu 50. Ty vole, vidíš to? To má sniper, mi tady poslal do noc. Dobrá hra, Evko. Já se někdy zase potkám. Všechno je možné. No má to pot na git. Je to dole, ty vole. In the tub. Je to v tubu. Piči, ty vole, to je pivá sračka. Jdeš do prdele. Claymore. Kde je? Co tam dělá? On je úplně. Ty vole, když jsem střílel první. Vystřelil jsem první, ale Xbox má špatný netkód. Viktore, na jakou lounge hru novýho Xboxu se těšíš nejvíce? To nevím. Na nějaký fakt bych. Už bude Halo Infinite. Nevím. No poté 500 teda. Já jsem zvědavý, jak skončí ten příběh a tak. A jestli tam bude, že to bude konec, ale to je jediná záchrana Xboxu. Však by už to trojko mělo skončit, pak dělali dva jakoby free. Do prdele, i v knihovně musíte použít RPG, však tady chytnou tyhle ty absolutně nevyčíslitelné knížky. Ty magor. Špiču. To je ono. Dva jsou hnedka dead. Ty mini, jak tady jebou. On tady jenom je ve stánku, která je. A už je konec. Dobrý. HQ secured, Ugandan corpse. Ty lidi jsou na spawnu. Ty jsi to zastavil, jo? Ty jsi to zastavil vteřinu předtím, než byl konec hry. Jo. Letí. Já, aj on zabil mě raketou, když já jsem posílal raketu a já zabil jeho. Ne, ne, jiný, jiného, ale ne, to je jedno. Bohužel. Ale bylo by to. Bylo by to funny. Já chci zabít aspoň dva. Ta chudák. Dvakrát po sobě umře na raketu. UAV. Ty vole, Zulu mě právě málem bangnul, ty vole. Mě pokrylo, mě teďko pokrylo, vybouchlý policejní auto před RPGčkem. Ten Zulu, on skáče ze střech normálně. Na nic netušící kořist dole. Já neměl přebito, já jsem retard. Ale teď jsem dal takový skvělý kombo, kurva, teď jsem tam dal ty snad 5 kg v řadě, ale tak nádherně. Je čas defendovat do posledního muže. Oni tam jsou tři vedle sebe, už teď, pojď, zůstaň tam, zůstaň tam! Tak já yes! tě nechám. Oho, se mi zabíral, nechám. Je to skutečně stříklad.
Tak pojďte, teď ten Wilson to je nic, pojďte. No. Oni to fakt berou. Ty z Rudy, stát! Já se nevzdám. Já jim to nedám. To oni jsou nahoře, tam je taky cí místnost. Pojďte sem honem, já jsem tu sám. Už jdu. Já jenom furt dávám tabulku, protože se kochám svým skóre. Jenže kdybyste přišli dřív, tak jdem ještě pnou dávat. Ča. Dobr. Já mám tak 12 streak teďka, kolik mám streak? Ne, mě došly náboje. Já už tě běžím do níst. To je debil, on mě nesundal ani tou raket Piccadilly prostě uprostřed. Tak slabý, aj dobře, vyskoušíme. My to zase bereme. Jo. Přichází hlavním vchodem. No, wallbangem. Hodím granátek dovnitř. Dávám jejvičko. Jsme sami, pojď, bráníme to. Clearuju to, nikdo tady není vevnitř. Přijde. Nejde, ale půjdou zprava. Jo, jdou ze všech stran. No. Tady ty máme já. A, on se spawnul vole z tvojí strany už. Já vím no. A už nějaký zajebal. No to nevadí, dobře jsme jim dali teďka. Jsme dobře podrželi, jsme byli celou dobu sami. To mě chceš říct, že mě zabíjel konzol PZ? Kámo, F-ko z minulý hry je triggered. Je lehce triggered z toho, že si ty vole ho odjebával. Je ta hra Worth za 45 euro? No, jako kampaň je solidní na 5 hodin, ale samozřejmě mulťáček už má o dost víc map a obsahu a ten Battle Royale mod je dost zábavný, bych řekl. Takže je otázka, jestli to za to stojí. Ale zase na druhou stranu ten Battle Royale můžeš hrát i zadarmo, že? Kam jsi šel? Pojď sem. Musíme capturovat. Ty vole, proč tady slyším kurva kroky? Já jsem já sám. Drž piču. Já už jsem sundal dva, ty jsi ještě nepřišel. Ne. Hej, to ti jebe. Jak mě tohle zabilo. Tak jako zabil jsem jich pět, furt tam nikdo nepřišel, vy jste šikou. A ještě kdybych na tebe pětkrát netval, ať nikam nejdeš z toho spawnu, ale ty jsi musel jít. Jestli to teď kepnou a skončí hra, tak se naseru a nová nehraju s tebou. A je to. Ty vole, blocked, mě zabíjej. Na poslední vteřinu. Blocked, dobře. Já jsem se tam nemohl dostat, mě třikrát vyjebali na ulici, než jsem dobrý dovnitř. Ale dobrá hra. Je to krása teraz, já jsem včera išel na motorce od Kanary až do Wimbledonu. Ježíš Maria. Tyhle, ty si tady, tyhle lidi si tady úplně jezdí. Vidíš, že s náma v týmu byli týpek, co má 9x39 a 9x21. To je dobrý, no. To je takový vidět, že máme ty gold gamery, no. Jo, o, máme dostal jsem 100 gold pointů, yes! Yes, tak to je skvělé. No já končím každopádně, měj se hezky a užij si Resident Evil. Čus. Čau. Třeba přidají operátora Captain Alex z Ugandy. No tak má být mapa z Ugandy, že jo, z Modern Warfare teďko. No Alex bude, ale ten z kampaně, ne kaptena. Yeah. Tak to je Resident Sleeper.